Kolik utkání jste v rámci turnaje odehrál? Odehráli jsme celkem 6 utkání, 4 byly v základní části a potom bylo semifinále a finále. Který ze soupeřů vám měl největší problém? Tak největší problém byly Švédky, které nás potom porazily ve finále, byly silnější a větší. Tušili jste na začátku turnaje, že byste mohli odjet s medailí? Jak jste ji oslavili? No, tak medaily jsme si hrozně přáli a potom bylo akorát menší zklamání to prohraní v finále, ale jinak stříbrná medaile se nám moc líbila. Byla jsi víc na ledě nebo na střídačce? No, z mýho pohledu nevím, jak u trenéru, ale z mýho pohledu určitě víc na ledě. Poprvé jste se s holkami někdy na ledě? Ne, to je klidný sport. Jak často s národním týmem trénujete a kde? My pořádáme, většinou to bývá každý měsíc, nějaký kemp, kde se prostě sejdeme a máme různý tréninkové jednotky. Na dresu máš číslo 3, mohla jsi číslo vybrat? No, mohla jsem si číslo vybrat a byla jsem moc ráda. Jaký byl stadion? Co let byl kvalitní? No, stadion byl úplně dokonalý, bylo to tam hrozně hezký. A let byl samozřejmě superový. Kde jste bydleli? Kolik vás bylo na pokoji a dodržovali jste večerku? Tak bydleli jsme v olympijské vesnici a na pokoji nás byli jsme na pokoji 4 a večerku jsme dodržovali. Jak vypadal váš den během olympiády? No tak my jsme měli vždycky 2 hrací dny a potom byl den volna, kde pro nás byly připraveny různé aktivity. Co příprava do školy? Dá se skloubit s hokejem? No tak určitě jo, protože jinak bych tady nebyla. Který předmět tě baví a který naopak ne? No tak nejvíc mě asi baví dějepis, ale nejméně asi matika. Thank you.